way that you walked into my living room, casually and confident, looking at the mess I am. But still you want me. Stress lines and cigarettes, politics and deficits, late bills and overages, screaming and hollering. But still you want me. Always let you down. You shattered on the ground, still I find you there, next to me. And stupid things I do, I'm far from good, it's true, still I find you next to me. There's something about the way that you always see the pretty view, overlook the mud and mess, always looking effortless. And still you want me. I got no innocence, faith ain't no privilege. I am a deck of cards, vice or a game of hearts. And still you want me. Always let you down. You shattered on the ground, still I find you there, next to me. And stupid things I do, I'm far from good, it's true, still I find you next to me. So thank you for taking a chance on me. I know it isn't easy, but I hope to be worth it. So thank you for taking a chance on me. I know it isn't easy, but I hope to be worth it. Always let you down. You shattered on the ground,
Povstaňte, prosím, přichází udávající. Posaďte se, prosím. Vážení snoubenci, vážení svědci, vážení svatební hosté. Vítám vás v pohřební síni Kolínské radnice. Dovolte mi, abych vám představila oddávajícího pana magistra Martina Brahozela, člena zastupitelstva města. Vážený pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence. Jsou to ženich pan Jiří Kratochvíl a nevěsta slečna Michaela Šedivá. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Kratochvíl. Snoubencům nejsou známy žádné zákonné překážky, které by bránily v uzavření manželství. Navzájem znají svůj zdravotní stav a vážení pořádání budoucích majetkových poměrů. Prosím o zahájení svatebního obřadu. Milí snoubenci, na tomto místě znějí mnohdy nekonečně dlouhé projevy nabádající ke společné lásce, věrnosti, toleranci a vytrvalosti. Jsou to slova hovořící o všem, co by manželství jako běh na nekonečně dlouhou trať mělo posilovat, udržovat, provádět. Ale řečeno s Hamletem princem dánským, jsou to všechno jenom slova, slova, slova. Prázdné pojmy, které teprve čekají na své naplnění. Proč je tedy zbytečně používat ve chvíli, kdy jasně hovoří vaše vzájemné dotyky, vaše pohledy, vaše oboustranná náklonost? Od této chvíle je jen na vás, abyste toto všechno v příštích letech a desetiletí proměnili ve šťastný a spokojený život. Říká se, že láska je slepá a teprve manželství ji navrací zrak. Proto se do budoucnosti, kterou v tuto chvíli začínáte společně vytvářet, dívejte se vzájemnou oporou a podporou. Jak kdysi řekl slavný italský režisér Federico Fellini, manželství není happy end. Je to teprve začátek. A tak vám přeju šťastnou první platbu. A nyní přistoupíme ke slavnostnímu aktu uzavření manželství. Vážení snoubenci, protože jste prohlásili, že vám nejsou známy žádné zákonné překážky, které by bránily uzavření manželství, ptám se vás, vážení ženichu, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou Michaelou Šedivou. Děkuji. A nyní se ptám vás, vážená nevěsto, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným ženichem Jiřím Kratochvílem. Děkuji i vám. Tímto jste splnili všechny podmínky, které předepisuje právní řád České republiky pro uzavření manželství. Prohlašuji tedy vaše manželství za platně uzavřené a beru na vědomí, že budete užívat společné příjmení Kratochvíl. A nyní si jako symbol manželství vyměňte smluvní prsten. První zkouškou jste obstáli a nyní vás poprosím o první novomanželský polibek. To byly 2. Ale já vám to odpouštím samozřejmě. Tak, nyní vás poprosím oba přistupte k podpisu.
budem spolu navždycky hledat houby magický. Má dobrá ženo, bylo to jenom na chvíli, teď v mojí starý košili nosíš mý jméno. A já ti slíbil mnohem víc a neměl vůbec nic, tak nějak jsme to zvládli. Už je to nejmíň 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. Každý mý gesta dobře znáš, taky mě v duchu proklínáš, to když si němá. Někdy nám vázne spojení, oči se v louže promění a já tě hledám. Vidím tě dál a jindy blíž, bude to dobrý, uvidíš, ubru s voskem lepí. Když tělo svíce ubývá, už je to nejmíň 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. To měsíc ukáže nám stráň, kde zavoní vodou